Každé pondělí jeden citát, dnes to bude s opravdu známým člověkem, kterého není třeba příliš představovat. Jmenoval se Charles Darwin a byl samozřejmě vědcem, který přišel s jednou z nejdůležitějších teorií vůbec, to znamená teorie druhů, neboli The Origin of Species. Pokud jste tuhle knihu nečetli, tak ji rozhodně doporučuji, protože pokud se podíváte pouze na internet a zadáte teorie druhů, tak se vám ukáže spousta odkazů lidí, kteří vlastně nevěří evoluci a mají spoustu důvodů, proč to tak je, ale když si přečtete Darwina, on celkem jistě a jasně vysvětluje, proč to tak musí být a je velmi těžké říkat něco jiného po té, co si přečtete tu knížku. Tak já vám přečtu citát a potom vám o něm něco řeknu. Tak, neexistuje žádná výjimka k pravidlu, že každá organická bytost se přirozeně rozmnožuje tak rychle, že pokud by nebyla zničena, celá zem by byla brzy pokryta potomky pouze jediného druhu. Já bych v souvislosti s tímhle citátem chtěl spíše hovořit o vlastně takovém filozofickém aspektu toho, co říká Darwin, a vlastně souvisí to s tím, co my vnímáme jako přírodu. A v dnešní době kolem sebe vidíme na internetu, vidíme v televizi spoustu lidí, kteří mají jakousi nostalgii vůči přírodě a tváří v tvář modernímu světu se zdají být jaksi odcizení té přírodě. A já si myslím, že když si člověk přečte toho Darwina, tak přesně zjistí, že ta představa přírody, kterou my všichni máme, je vlastně velmi, velmi mylná a nedokonalá. Ono to souvisí s tím, jak my jako lidské bytosti vlastně vnímáme úplně všechno. Vlastně všechno si přizpůsobujeme sami sobě, našemu lidskému pohledu. A přitom, co je to příroda? Příroda je tady, aby nás vlastně nepodporovala v tom žití, nepodporovala v tom, co dělá věda. Nepodporovala, abychom přicházeli na léky, abychom žili déle. Ale naopak, aby byl nějaký přirozený balanc mezi druhy, protože vidíme, že my lidé jsme tím druhem, který vlastně není ničen a proto se neustále rozmnožuje dál a dál a celá země skutečně je pokryta vlastně jenom lidmi a do budoucna se to bude jenom násobit. A i když my jako lidé jsme vlastně součástí přírody, tak my děláme všechno pro to, aby jsme z té přírody spíše vystoupili. A když vidíme kolem sebe takové vlastně až fanatiky za tou přírodou, v mnoha smyslech slova, abych vám to přiblížil, třeba díváme se na roztomilé lední medvídky a říkáme si, to jsou krásná zvířátka, ale přitom lední medvěd je predátor a je to vlastně z jiného konce, když se na to podíváme, tak je to krvelačná bestie. Stejně tak, jako máme psy, které máme rádi, psy, kočky, dáváme jim jména, ale vlastně pro ty psy to vůbec nic neznamená, je to pouze a pouze lidská věc. A to znamená, že my vlastně vůbec nevíme, co je příroda, protože tohle rozhodně příroda není. Nebo další příklad. Představte si, že by někdo přišel a nabídl vám geneticky upravenou potravinu. Řekl by, tady je geneticky upravená potravina brambor a ten brambor byl oranžový. Tak samozřejmě by každý se zděsil, co je to za hrůzu, co to ten člověk zase vymyslel, co ti vědci udělali. Ale potom zcela ochotně si vezme mrkev a nemyslí na to, že mrkev je geneticky upravená potravina, která přirozeně vůbec, ale vůbec není oranžová. Vlastně vznikla ta oranžová barva vznikla v Holandsku z politických důvodů. Byla vypěstována a když něco bylo vypěstováno lidmi, tak bylo geneticky upraveno. A už je jedno, jakým způsobem. Stejně tak jako naši miláčci psi, pes divoký byl jenom jeden
a všechny ostatní druhy jsou geneticky upravené právě lidmi, aby seděli do jejich lidského světa, aby byli malí, roztomilí, aby se s nimi dalo hrát a tak dále. A spousta lidí se mi zdá, že má tu přírodu jako jakýsi únik před realitou. V minulých dobách se dneska smějeme lidem, kteří brali náboženství smrtelně vážně a vlastně spoustu věcí nechápali správně právě kvůli tomu náboženství, který byl středobod jejich vesmíru. A z velké části to byla samozřejmě nesprávná myšlenka, nevedoucí k pravdě. A dneska máme spoustu lidí, kteří vlastně to náboženství vyměnili za přírodu, za koncept přírody, který ale není, stejně tak jako kdysi to náboženství, který není reálný a jen málo kdo si umí představit, co skutečně znamená ta příroda. Lidé žijou v jakémsi tunelu skrze realitu a ten tunel je příroda, ale tu skutečnou realitu vlastně nikdy neuvidí a neznají. Došlo to tak daleko, že je spousta lidí, kteří se odmítají očkovat, protože mají pocit, že to je uměle vytvořeno lidmi a že bychom měli žít spíše přírodně, ale to by znamenalo, že všechny přírodně bychom měli také zemřít. Většina z nás by měla zemřít, kdyby věci se děly tak, jak příroda chce, nebo jak to v přírodě obvykle chodí. A s koronavirem, který máme kolem sebe, si myslím, můžeme vnímat úplně tu samou věc. Jsou lidé, kteří vám dokážou říct, že tak ono zemřou stejně jenom ti staří a nemocní, tak vlastně proč bychom se tím měli zabývat, proč bychom měli svoje pohodlí obětovat lidskému životu, ale to je přesně kontra tomu, co se člověk celou dobu svojí existence snaží udělat a co ho odděluje od té přírody. Že lidé v dobré víře se můžou změnit z lidí na divoká zvířata zpátky a to si myslím, že to je velké nebezpečí právě dneška. Když jsem zmínil toto aktuální téma koronaviru, tak by mě zajímalo, jak to vnímáte právě vy. Stojí za to omezit sám sebe, omezit svoje vlastní pohodlí proto, aby se zachránil život byť jen jediného člověka. Myslíte si, že to je správné? Napište mi svoje názory tady do komentářů pod video. Já se budu těšit na naší diskuzi a zatím příští týden. Ahoj.